Cheers. Cheers je na vás. Co ti jebe? Zvedni to Ádi. Co ti jebe? Zvedni to Ádi dole. Ne mikrofony. No ale já to musím zvednout. Aby... Zvedni to, nahoru. Já to nevidím vůbec. Jsem to kurva hrbit. Nevidím. Tady. Drž, držím. Dej to nahoru na stůl. Máš to? Jo. Mám to, hej. Co ještě živé? Počkej. Ani se úplně zamotala. Není, ty jsi to udělal. Počkej. Ani musíš to odmotat, dolů běž. Dolů běž. Ani běž dolů, odmotej to. Oh shit. Fucking bitch, you know what I'm saying? Ne, ne, musíš to tahat. Odmutej to, Ádi, já to půjdu dolů, ok? Půjdu dolů teď. Ádi, odmutej to. Počkej. Jím rambu, klásko. Áďo. Jde to nahoru. Ale odmutej to první. More, ty jsi úplně gadžovka. Hej, co to ještě bramburky, Áďo? Jo? Počkej, jde to sem. Ale ty jsi neodmotala, Ádi. Namotala. A odmotej to. Co mám odmotat? To ne, namotaný, chápeš? Na, odmotej to, Áďo, těch kabelů. Teď pouštím. Víš kolik? Víš kolik kabelů tady je doma? Au, Daní. Oh, gang. To je úplně songa, hej. Ať odmotej to, a to můžu jako... Odmotám na ní. Good job, sir. Mister. Hej, tady úplně čekaj, 8 drinků. Ať slyšíš tu songu, Zelda? Máš to? Spera. Oh shit, buge, who want to get shit from your ass? Oh shit, boogie. Yeah, nice ass. Oh shit. I'm joking. Máš tu kameru? Mám. Taky pojď nahoru, lásko. Áďo, chytám. Chytám. Ne, nepodáváš nahoru, mám to. Odmudala si to? Já se říct. Nice, mám to. Let's go. Ale nemoc dobře, reálně, Asko, Ádi. OK, jsem zpátky, chat. Hello? Nějaký pogi do chatu? Ne, jsem zpátky, Ádi. Ty jsi to úplně savenula, Ádi.